Bude s tebou spinkat a ta. Jo. Vyskočí ta. Vyskočí na takovou velkou postel, myslíš? Ukaž, tak se podíváme, co ti tady napsal. Pomůžu. Dívej, ten kamen ti tady na to dal a co ti tady napsal, dívej. Tohle to napsal. Jo, tohle postel napsal, že donesl. Teda, ukáž, co tam píše. Milá Aničko, děkuji ti za dopis, protože toho mám moc, přinesl jsem ti velkou postýlku už dnes. Je to velká a těžká. Hezky v ní spínkej a buď hodná holčička, ať ti můžu donést ještě dárky pod stromeček, Ježíšek. On ti tohle odepsal, teda, no tak to... No ty jsi musela být nějaká hodná. A co jsi tam ještě dal do ty? Co ti to tam dal do ty? Ty brďo, co tam je? No tak to vytáhni. Co tam je? Není to pyžamko, do postýlky. Ty brďo. Kde je? To je s Atou. Pejsek, že jo? Pejsek. A kalhoty? Kalhoty. No parádní. Kalhoty. Kalhoty puntíkaty. Kytaty. To je krásný teda. A jak to říká? Děkuji Ježíšku. Děkuji Ježíšku. Tak.